děkuji, dámy a pánové, děkuji uctivě. Děkuji, dámy a pánové, děkuji uctivě. Jestli dovolíte, my bychom dnes začali trošku jinak. Místo mých oduševnělých přednášek v úvodu bych si dovolil upozornit na věc, která se mi zdá docela důležitá, ale požádal jsem proto, aby sem přišel člověk k tomu povolaný, a to je šéf kapely Tap Tap, Šimon Ornest. Šimone, kdybyste se mohl postavit vedle mě, a nemám rád, že to někdo přede mnou, děkuju, tak, dobrý. A no, se mnou to nebylo dohodnutý, ale Šimon Ornest je šéfem kapely Tap Tap a má, myslím, docela dobrý nápad a k němu patří docela důležitý sdělení. Tak Šimone, máte teď televizní publikum i publikum tady Faršek k dispozici. Já moc děkuju Honzovi, že mě umožnil vás dnes pozvat na divadelní představení, hru se zpěvy, kterou připravujeme už 5 let. A ta hra se jmenuje Nefňuka a ne podivuhodná dobrodružství Krystla Špána na souši a na moři. A je to o klukovi, který se narodil bez rukou a bez nohou, ale protože je hrozně chytrej a odvážnej, tak prožije velký dobrodružství a stane se nakonec ředitelem vlastního cirkusu. A to, co je na tom zajímavého, kromě mnoha lidí, kteří se na tom podílejí, kromě toho, že to režíruje i přes velký zdravotní obtíže můj táta, a scénu dělá pan Matásek a hudbu k tomu napsal Jarda Svoboda z kapely Trabant, tak to nejzajímavější asi a to, co nikdo ještě nedělal nikdy, je, že využíváme elektrický vozíky 4 našich členů jako vlastně silný stroje, kterýma pohybujeme velkýma loutkama a scénou. A to jsme teda skutečně si zjišťovali i během těch 5 let, že ještě nikdo nikdy nedělal. A tím já se dostávám k druhé části toho pozvání, protože vás chci pozvat, ona sice už premiéra, která je 24. dubna na Nový scéně, je vyprodaná a je ta první repríza, je vyprodaná, ale... Jsou prachy na to představení zatím. No, přesně tak, no. Protože je to development, vývoj něčeho, co nikdo nedělal, tak my neustále zjišťujeme v posledních vlastně čase, který se krátí před tou premiérou, kolik to ještě bude stát. To znamená, že já vám přicházím nabídnout možnost stát se akcionáři toho představení a podpořit nás na crowdfundingovém serveru HitHit. Je to jednoduchý, ta adresa je www.hithit.cz/thetaptap. Tam si najdete projekt Nefňuka a můžete získat spoustu krásných cen. Takhle, většinou... jde o to poslat peníze. Ano, a získat za to ceny většinou. To zní akcionáři, oni si ty lidi můžou myslet, že tady šťastně zbohatli, aby věděli. Já mám tu pointu na závěr takovou. A vlastně pomoct nám to představení realizovat. A získáte spoustu krásných odměn v designu Tap Tap, nebo je to i setkání třeba s kapelou. A úplně v závěru chci říct, že vlastně, kdybych to měl úplně shrnout, tak motem té hry je, že opravdu prohrává vždycky jenom ten, kdo všechno vzdává předem. A to my teda v Tap Tapu rozhodně nejsme a věřím tomu, že vy taky ne a že společně s vámi se nám to podaří dát dohromady. Tak já děkuju, Hondo. Já taky a přemlouvám se za to. Šimon Ornest, Tap Tap.